Tatrovka jako brutální autobus do těch nejnáročnějších podmínek? Může být a počkejte si na spotřebu. Zážitková cestovní kancelář na Islandu vás sveze v skutku netradičním busíkem. Jde totiž o Tatru Phoenix 8x8 s autobusovou nástavbou, která má na délku 12 metrů a v luxusních kožených sedadlech pojme 47 cestujících, plus řidič a průvodce. Tím však výjimečnost tohoto kousku teprve začíná. Než se dostaneme k podrobnostem, nezapomeň začít sledovat tento profil, pokud patříš mezi řidiče, kteří chtějí zůstat v obraze. A pošli video kámošovi, kterému tato paráda vyrazí dech, protože Tatrovka s pohonem všech 8 kol má pneumatiky o průměru přes 1,6 metru. Diesel pod kapotou má 530 koní, ale hlavně 2800 Nm točivého momentu a baští 40 litrů nafty na 100 km. Navzdory tomu plní přísnou emisní normu Euro 6. Zážitková společnost si Tatrovku vybrala pro její robustnost a možnost pracovat v náročných islandských podmínkách bez dodatečných úprav. Skvělá vizitka pro českou značku. Uvnitř potěší komfort v podobě vlastních ovládacích panelů, širokého prosklení pro skvělé výhledy, ale třeba i palubní Wi-Fi, takže zážitky můžete posílat do světa okamžitě. Není divu, že při výpravách touto Tatrovkou bývá natřískáno. 4hodinový výlet stojí necelé 4000 korun, za 12hodinový trip dáte necelých 6000. Vyrazili byste? Dejte vědět v komentářích a nezapomeňte hodit follow pro další automobilové zajímavosti.